Tak jo, tak kolik máme těch odběrů na tom kanále? Tak se podíváme. Tak. Tak. Dobrý, už jsem se trošku zpamatoval. Zdravím všechny, mé jméno je Action, vyzývám dalšího dejka a dneska to bude speciál za 100 odběratelů. A jak jinak bych vám to měl asi vynahradit než dalším speciálem. Jo. Dáme pánové, tady zmenším krásně naší webku. A jdeme reagovat na moje stará videa. Ano, je to tak. Připravil jsem tady pro vás speciál, ježišmarja. Připravil jsem tady pro vás speciál za 100 odběratelů. Sice ano, už máme 104, ale to je jedno, prostě pořád to je 100. Takže jdeme na to. No, jinak jestli vidíte tyhle lidi, všem jim dejte odběr, protože to jsou to prostě frajeři, jo. Takže pokud se koukáte takhle na tuhle část toho mého YouTube kanálu, tak to je jedině dobře. Jenže, co já teďka udělám? Já půjdu tady, dořadit podle datum přidání od nejstaršího. Pane bože, to jsem se zlekl. Ano, budeme si reagovat na ty nejstarší videa, nebudu reagovat tady už na prvního Stalkera, protože to už je v podstatě nový. Já moc videí nemám, jo. Ale i přesto, jako, je to... Ono to je 2018, tyhle videa, to jsou 2 roky staré videa, ale co no. Já vím, 4 roky je hodně, ale tak co no, tak aspoň 2, jo, aspoň 2. Tak jo, první tu máme uvítačku. A ježišmarja, jo. Proč to dělá? Pane bože! Nečum na mě, prosím tě, prostě já nechci tohle dělat, proč to dělám se svým životem? Jo, jinak tohle do komentářů pište, kdy chcete video, a jen tak pro zajímavost umím vše ironie, to mi psal kámoš, ale okej. Komentáře jsou vypnuty, nečekaně. Tohle je staré videjko, to jsem psal teďka. Lidé a blogy, dobře, jdeme na to. Let's go, má to 13 lajků a 0 dislajků. Really? Dobře, 164 zhlédnutí. Přijde nahráno 5.5.2018. Jo, jinak ano, tohle je to první. Tohle první, jak jsem udělal tohle? Tak to se mi nepovedlo, jenže my jsme neuměli s kamošem tam dát, že tam je green screen a my jsme to neuměli dát přes ten green screen, tak jsme tam prostě nechali ten fail. Chápeš, prostě chodí. Vítám vás na kanále Action On. Do teďka nemůžu pochopit, proč jsem udělal tohletou rukou. Já to prostě nedokážu pochopit, já to prostě nechápu. Čum to? Vítám vás na kanále Action On, kde budu dělat... Já to prostě nechápu, já prostě nevím, proč jsem to udělal. Já jsem asi chtěl ukázat něco, že bude v kartě, já jsem v té době ani nevěděl, co je karta, ale okej. Bože. No a vlastně, jaký tutoriál? Budu dělat tutoriály na editování videí, jo. Mně se úplně hrozně změnil hlas, ale třeba. Šup to tohle, mně se úplně hrozně změnil hlas. Kde budu dělat tutoriály. Tutoriály všeho druhu? No a vlastně, jaký tutoriál? Budu dělat tutoriály na... Mně se zdálo, mám třeba úplně divný hlas třeba. Mám úplně jiný hlas. Když za odběr a like na tomhle videu, viděl jsi to? Odběr! Když zanecháte odběr... Odběr! Oh! A like na tomhle videu. Ale vážně udělejte to, pomůžete mi tím strašně hodně. I zvoneček, ať jenom nikdy ani jedno další videjko. Což mě bude vlastně doprovázet. To video má 48 sekund. Do konce tohohle kanálu a budu rád,
když budete prostě... Já už jsem, kámo, v té době jsem přemýšlel nad tím, že skončím s kanálem. Já jsem to v podstatě teďka řekl. Kámo. Já už jsem v té době přemýšlel o tom, jak skončí můj kanál, kámo. A budu rád, když budete prostě, když mě tady budete odebírat, protože se dozvíte hodně nových věcí. Takže s váma loučím. Napište mi někdo do komentářů, co jste se z tohohle kanálu dozvěděli, protože mi se zdá, že z toho dozvěděli úplný bobek. Čau. Ani žádnou tranzici jsem tam nedělal, ok. Má to 13 lajků, líbí se vám to, mě to nevadí, jo. Jdeme dál. Víte co, tohle video přeskočíme, na to se podíváme až potom. Další, doplň větu. V. Hanis, ultra cringe. 3 dislikey, pozor, třetí video už 3 dislikey. Počkej, 90 vzhlednutí, 27.5.2018, kámo, já tu vtílku jak pán největší. Zase komentáře jsou vypnuty, Hanis, kámo, s meatfly čepkou, kámo, nejvíc. Ano, to je Dantis, tohle je Dantis, jen tak by the way, nechce... Hele, jo, on teďka ještě v posledním videu s ním říkal, že se nechce odhalit. Samozřejmě, že tady ho odhalím, to je on, koukejte na něj. Chlastal celou dobu, co jsme natáčeli. Já jsem kamo hrál nejvíc, že to je nejvíc srandovní, přitom to vůbec srandovní nebylo. Hej. Já jsem chtěl udělat jako začátek, že bude něco funny, ale nic funny nebylo. My natáčíme. Ale jdi s tím poprčit. To zvládnu, to zvládnu, to je úplně v pořádku. Zdravíčko, jak co? Zdravíčko, au! Zdravíčko, ty vole, já jsem takový... Já jsem tak strašně špatný, čum na ten můj ksicht, já se tvářím, jako bych byl, vole... Jedno. To bude... Ještě, vole, Hanis s malým H, kámo, já jsem tak hrozně dobrý. Kámo, nejvíc. Doplň větu, hej, já vím, že... Aspoň tu šedou obrazovku, ten šedý efekt jsem tam měl dát. S tím hodil. A... Yeah! To se mi na tom videu líbí úplně nejvíc. Větu, hej, já vím, že... Zaposlouchejte se, já vám teďka nechám příležitost. S tím hodil. Yeah! Ok, v pohodě, jdeme dál. Jdeme na to. Hej, to se. Jdeme na to. Takže, kdo začíná? Ten můj zvuk, ten bude. Jdeme na to. Počkej, co jsem tu udělal? Já teplo už, co jsem tu zase udělal. Jdeme na to. Co to je, vole? Co to dělám za zvuky? Takže, kdo začíná? A nic. Takže, děda šel. Já jsem mohl dát aspoň, že ty slova se budou objevovat, ne, já jsem napsal hned celou větu. Plot, aby se vykakal. Já si teďka říkám, jestli je vhodná příležitost se dívat na ty moje staré videa, protože čumte se na ten můj face, teď podívejte toho ubolého Hanise, vole, který to musí se mnou natáčet to video, to je špatný prostě, to je prostě špatný. A? Tak pokaženě se tam mě dívá, vole, moje spolužačka. Logik? Já to prostě nemám. Ani se nedivím, že mi Social Blade, vole, dal, že můj kanál stojí za Cčko. Logik. Kolik? 720, tam mám všechno za 720. No to je prostě úplná, já prostě nevím, co mám na to, vůbec nevím, co mám na tohle říct, to je prostě ultra nudný, ultra špatný a je to ultra hrozný. Ty videa nic jiného nejsou, jo? Já budu říkat, že ty nové jsou o něco lepší, ale sakra, prostě ne, to nepotřebuje komentář. Ještě ta miniatura, jak jsem svědčil ty brýle. Super, v pohodě. Ty videa jsou všechny natočené, ty moje první všechny videa jsou natočené na telefon. Miniatura je také dělána na telefonu. Počkej, odkud? Tady. Od Pizza Delivery už natáčím na počítači. Nejhorší, kámo. Jsem dal hudbu, kámo. 116 zhlédnutí, kámo. To bylo první video s hudbou. Co to je? To je můj pes! Co to je? Tak to ne, kámo. Dnes uvidíte, kámo, ještě ten font, kámo.
Uvidíte, a to jediné I je kam úplně jiné. To je nejhorší. Čauky lidi, akce opět zapnutá. Čauko lidi. Že otevírám tu hubu, jako by si to, no, to neřešte. Čauky lidi, akce opět zapnutá a dneska budu volat na telefonní čísla známých osobností a youtuberů. Vybral jsem si tady celkem 4 čísla a pokud Papírek. na tomhle videu dáte přibližně tak 15 lajků, tak udělám klidně další díl. 18! To, cože? Udělám další díl, nikdy jsem ho neudělal, já jsem si z vás jen dělal jenom prdel. Já ho nikdy neudělám, ne, dělám se randu, klidně ho udělám, ale až někdy potom, protože si nechci jen zbytečně za vyhazování kamu, já si nechci vyhodit kamu, já jsem byl v té době kripl, ale já jsem si vyhodil peníze jen tak do vzduchu, jenom abych zavolal vole, do věznice Mírov, vole, aby mi řekli, tu vole, jste se do věznice Mírov, jak vám mohu pomoci, no tak ty vole. Takže 4 čísla, Ať je starý telefon. jsem pravil v kontaktech, to tady. Kdyby si měl být, vole. To byl kámo největší efekt, který jsem měl dát do videa, vole. Ale jdem na to. Dobrý, v pohodě. Dnes se bude volat, já tam nedal, vole, můj Instagram nebo něco, já tam napsal, dnes se bude volat. Možná můj ksicht, já jsem celý po celou dobu dělal jenom jeden jediný ksicht. Co to je? To je, jak abych spolku vole tabletku, která mi nechutná. Co to zase bylo? Fuj, já mám hnusné zuby. Sorry, bros. Vždycky, když já se zasměju, tak mám vole zuby až vole na stole, ale sorry, bro, já se za to omlouvám, já mám prostě předkus. Já jsem tak strašně odporný člověk, ježišmarja, no. No mluvím potichu jak prase a hudbu si dám, vole, o mnoho výš, kamo. Já jsem tam měl na konci Santa Clause. Jo, tady je Santa Claus. To já jsem prostě napsal na internet nejdivnější telefonní čísla roku 2018 a vyhodilo mi to Santa Clause, tak jsem si to skopíroval. Au. To je blbost. To je blbost, kámo. A to je ještě větší blbost, že natáčíš tohle video, nebo že jsi ho natočil takhle. Au. Ta miniatura je tak smooth, kámo, ale nejvíc. Prdio. Další tu máme kouzelné školky, kde jste podle mě všichni viděli, jakože jedna má 3000 zhlédnutí, druhá 2000, další 217, 352. Pozor, ty můžeme přeskočit, protože nevím, jak bych na to reagoval, ale máme tady pizzu delivery. Ježišmarja, ty jsi tady vrátil, jo? Já jsem si zalíbil v té době nějaké videa. Já jsem si v té době zalíbil videa, ve kterých prostě vezmu a tady už jsem dal do popisku i to action s Cčkem, to je jedno. Ale tak jsem tam nic nenapsal, nevím tohle, ale to už je lepší, pozor na to. 53 zhlédnutí, 18.11. vydáno, 2018, 7 lajků, 0 dislajků. Tak to bude asi dobrý. Ne, vážně. Vážně. Vážně jsem to natáčel na starém notebooku. Vážně mi tam dojde vidět hlavní panel. Vážně to má špatnou kvalitu. Ano. Vážně se tam tvářím jak totální dement. A vážně ta hra nemá zvuk. Já natáčel přes Bandicam a já nevěděl, že Bandicam, nevím, jestli už je to vyřešené a proto přes něj nenatáčím. Bandicam měl, kámo, taky glitch nebo něco v té době, že ty jsi nenatáčel, no ono to nesnímalo zvuk. Ono snímalo jenom tebe, takže já jdu slyšet a ta hra nejde. A teď se podívejte to na tom videu. Tady začala celá série hororovek. Od tohohle videa jsem si zalíbil hororovky. V téhle hře jsou normální zvuky. Ještě moje špatná angličtina. Ano. V té televizi hrál Michael Jackson. Hrál tam písnička od Michaela Jacksona. V pohodě, úplně v klidu. Jenže já tam začnu vole tancovat a ta hra nejde slyšet. A teď si řekneš, proč ten creeper sakra tancuje? To prostě dává smysl. Tak ale to je celkem.
já si kámo tam myslím, že nejvíc rozesměju kámo lidi tím, že budu tancovat jak kretén. A přímo kámo tam ta hra vůbec nejde slyšet po celou dobu. Je v pohodě, to je v pohodě. The Unrunning, to byla ta hra s tím Shrekem, že? A jedem. Takže zdravím všechny. Mé jméno je Action, já vás zdravím v nového videa a dnes jsem si pro vás připravil další díl z nějaké hororové hry, aby to nějak vypadalo, že jo? A dnes tu mám pro vás hru The Unrunning. A nevím, jak to mám číst, jo? Je to hra... Čteš ho špatně jednoduše, řeknu ti to jednoduše, ale dal jsem tady odkaz na hru. Lajkujte, sdílejte a odebírejte. A jo, mi to tady hodilo automaticky. Změnil se něco? Asi ne, jdeme tady. Co? Jo, aha, tady. Když to svítí. Jste neviděli? To je... No, je to celkem podobné, kdybychom dali takhle tu mísu pryč, tak to by stejně jako umyvadlo, to je jedno. To je hádám všechno vytvořit. To je zlý. To je hodně zlý. Dobře, v pohodě. Takže to máme Ice the Horror Game, honba za penězi s Hanisem. Já už nebudu reagovat na hororovky, ok? To už není... True door. Jo, já už nebudu reagovat na hororovky, to už je jedno. Ale... To jsou komenty. Ok. Dámy a pánové. Já jsem si v jednom natáčencím programu, máte ho v popisku videa, jestli se to chcete dozvědět, přes co to je udělané. Já jsem objevil jeden efekt, který se může udělat přes počítač. Prostě střih, nějaké zamaskování, nějaké části videa. Takhle. Koukejte, co z toho vyšlo. Hele, ono by to bylo ještě dobrý. Kdyby, dámy a pánové, by tady nebyly ty černé protože ono to bylo přes kameru a v tom programu se automaticky udělají ty banery černé a to je víc špatný. Dobře, dál už na to nebudu reagovat prostě, ale ještě tady máme to poslední video a to je špatný. To jsem se nechal radši normálně nakonec hochu, protože to co teďka uvidíte, potom chytnete taky strašný cringe, hoši, že spadnete na zem a vylezu z vás brouci. Nevím, co mám k tomu říct. Jdeme na to. 5 typů lidí v autobuse, Action. 10 lajků a 5 dislajků. Ten 5. dislike je můj kámoš a já mu doslova děkuji, jelikož to, co tady teďka uvidíte, to je příšerné. To je seriózně příšerné. Moje druhé video. Jdeme si ho pustit. Má minutu 57 sekund. 156 hlednutí vydáno. Uploadnuto 25.5.2018. To bude zajímavé. Já opravdu tohle nechci dělat. Já tohle nechci dělat. Tohle vážně nechci dělat. Ok, pojď. Jdeme to. Omlouvám se, a nic jsem tam nedal, ale to je jedno. Omlouvám se, šum autobusu jak možná. Já jsem věděl, že ten autobus, ten šum autobusu, jak to by, zvuky autobusu, ne, ale šum autobusu. Autobus dělá, nebo já nevím, jak zní šum. To je jedno. Prostě kámo, já nevím, co mám k tomu říct, to je prostě strašně špatný. A já jsem věděl, že ho poškodil, ale dal jsem možná. Prostě se s tím nebudu štvát, že jo. Lidi, akce bude zapnutá a dneska to bude 5 typů lidí, spíš dětí v autobuse. Právě jsme na výletě. Na výjetě. Reálně ze škol, takže to na Co to bylo za zvuk? Právě jsme na výletě. Reálně ze škol, takže to... A kde bychom jinak byli, vole, stojíš, ano, ta budova za mnou, ano, ta žlutá zeď, to jsou záchody. Já jsem neuměl najít nic jiného, protože tam na boku, tam na té straně, kam jsem to teď chvilku otočil, tam seděla moje třída a baštila papáníčko, že jo? Právě jsme já jsem salzel já řekl, počkej, na chvilku toho vemdu. Já vám to ukážu. Bude 5 typů lidí, spíš dětí v autobuse, právě jsme na výletě. No prostě tady na té straně, tak tam to bylo. Na výletě, reálně ze škol, takže čus.
Čekaj, proč jsem řekl čus, kámo, když my se ještě uvidíme. To je jedno. Autobusu, takže čus. No, já jsem nevěděl, co říct, tak jsem řekl. Takže čus. No, fuj, dobrý. Opilci. Já si nedělám srandu, seriózně tam bylo napsané opilci. Dobrý, v pohodě, jdem na to. Bros, já prostě nemám na tohle nervy. Dobře, abych trošku usmírnil, tady máte spolupráci, tady Terka, Bára, Adam K, Adam S, Shadow.cz, už se jmenuje Zolar, tady ho máte na mém kanále, můžete mu dát odběr, jestli chcete. Šimon, Alex, Dany. To jsou moji kamarádi, přivítám je tady na kanále, pokud se díváte na tohle video, dej like, protože budu za to opravdu moc rád. Celý scénář tohoto videa je můj. Tam bylo dopila, jsem tam napsal vypila tedy. To je normálně, kámo, to je jak když to prostě... já nevím, k čemu bych tohle měl přirovnat. Já nevím, k čemu bych tohle měl přirovnat, to prostě k ničemu přirovnat nejde. To prostě nejde. To je prostě nemožný, abych tohle k něčemu přirovnal. Tohle prostě to nejde. To je prostě jako byste... Já nevím. Prostě jednoduše řečeno, prostě to je... Je to prostě špatný, OK? Se podívala. Bojovníci. Naše video pokračuje. My jsme byli na výletě na Bouzově, to je hrát, jestli nevíte. Bouzově hrát! Výborně, kšne, právě si nám normálně, právě si úplně krásně si vysvětlil celou situaci. No, abych jenom řekl, kdo je kdo, tak tohle je Simon, tohle je Alex, tohle je Danek, v pohodě. A pozor. To je Zolar. Sorry, právě jsem ti Zolare odhalil, on se chce s jako halit sám, to je jedno. Proč to začím? Dobře, pojď, spalec. Počkej, vlastně nechce mít na mém kanále, sorry, tohle čas přeskočíme, ale nechce mít na mém kanále, dobrý. Nenažranec se to myslím jmenuje, ne? Dobrý, kámo, tohle posuneme. Probuď se! Nenažranec, jo. Simon kvůli mě musel sežrat během pár vteřin celou svačinu, jenom aby natočil jeden záběr, který má 15 sekund. Přibližně. A on v té flašice ani neměl žádné pití, on se prostě vzala. A je to ne. Improvizace. Tak a poslední. Pařmen. Counter-Strike na mobilu. To je tak když malé děcko... Tím nemyslím, že Zolar je malé děcko, OK, tím nemyslím, ale v té době jsme byli všichni malé děcka, jo? Jsme větší. Děkuji za spolupráci v tomhle videu. Děkuji Kucharovi. Hej. Neděkuji za spolupráci. Neděkuji za spolupráci. Samozřejmě, že když natočíte nějaké holky, tak samozřejmě, že vám chcou strhnout kameru, že jo? Můj telefon! Dobrý, v pohodě. To v té době ne, kdo měl, my jsme byli jediní z celé školy a doteďka jsme jediní z celé školy, ne. Ještě taky ježišmarja. Dobře, v pohodě. My jsme byli jediní v té době z celé školy a to teďka jsme v podstatě jediní z celé školy, skoro jediní teďka už, kteří měli YouTube kanál a Vašek si tam dělal na mém kanále promo. Zolar si tam dělal na mém kanále promo, jelikož
jelikož on se v té době jmenoval Shadow.cz a tenhle kanál Zolar je přepsaný Shadow.cz a změněný kanál Shadow.cz. Instagram Simon Regina oficiální. Jo, podívejte se tam, mě to je jedno, koukněte se tam. Terorista Alex, kámo, nejvíc. Ona tam dělala, vole... Bora si tam dělala promo, vole, ona mi tam víte, co to ona právě říkala? Ona říkala... Já jsem mi to ani nenechal domluvit. Protože já jsem prostě nechtěl, ona si dělala promo na svůj TikTok účet. Počúvaš má, TikTok účet jako. Takže to jsem prostě, tomu jsem zabránil okamžitě během 1 vteřiny. Pane bože. Dobře. Musically, v té době to bylo Musically, to jsem to měl ještě rád. Protože Musically znělo líp, Musically bylo v té době lepší, teď je to TikTok a je to totální hovadina, ok? Někdy se fetujou. Já už na to prostě nemám. Já už na to nemám. Já na to prostě nemám. Ty vole, ještě tady Mína se s náma. Já už na to nemůžu. Já už nemám na to nervy. Ahoj, já jdu pryč. Já doufám, že se vám to videjko líbilo, pokud nám dej like, odběr i se zvonečkem, ať ti neunikne ani nové videjko, protože to, co jsem teďka pro sebe udělal, nebo pro vás, jo, pro vás jsem to udělal, tak udělej prostě všechno jenom proto, aby jsme už dosáhli aspoň. Ale prostě neřeš to, prostě, doufám, že se ti toto videjko líbilo, určitě dej like, jo, to je hodně důležitý, odběr i se zvonečkem, ať ti neunikne ani nové videjko. Já se s vámi učím a u dalších videí. Čau. Jo.